jsem poslouchal prvního řečníka, teď druhého, tak v podstatě mě neustále se otáčí jedno slovo. Jediná jistota je neustálá změna. Já jsem v této branži, to znamená vytápění, 25 let, studoval jsem elektriku, to znamená, tyto dva obory mě jsou, myslím, docela blízký. A opravdu prostě mění se to a jde to trošku jiným směrem, než to bylo před 20, před 30 lety. Já bych vám tady dal ty otázky, něco naznačil a schválně pak si můžete odpovídat, nebo můžeme se o tom bavit. Tady je konkrétní ukázka, automatizovaná domácnost jako standard. Co se mi velmi líbí na tomto projektu, na této spolupráci, je opravdu společné řešení, protože my jako firma vyrábíme určité systémy, určité komponenty, firma FD Výmař vyrábí domy. A my společně jsme vytvořili určitý koncept, který je standardní a který, ač si to mnoho zákazníků v podstatě neuvědomuje, tak jim nějakým způsobem jen šetří energii, ale i umožňuje vysoce komfortní život. Prosím, druhý slide. Když jsme se bavili s panem ředitelem o konceptu této prezentace, říkal, ale já bych rád, abyste zkusil průmysl 4.0. Říkám, to nevím, trošku jsem tomu nerozuměl, ale takhle. Průmysl 4.0 je teďka určitý heslo, který je ve světě velice populární. Principiálně se dá říct, že se využívá plně automatických řešení od návrhu až do kompletního provozu. Je tam napsáno průmysl, to znamená, je to hlavně určený pro průmysl a Siemens v tomto celosvětově definitivně je líder a máme dostatek toolů a znalostí v rámci světa, které toto dělají. Třeba v Amberku je plně automatizovaná fabrika, ale o tom tady nechci mluvit. Ale když jsem se na to díval, na tento slide, tak opravdu 80 až 90% toho, co tady je, co se myslí pod pojmem průmysl 4.0, co se teprve začíná v rámci světa vyvíjet, tak v podstatě platí i pro RD Výmařov. Ta pravá část, design výrobků, plánování výroby a tak dále, mnohdy je to automatický a postupně se věřím tomu, že najdeme i společnou cestu, jak tento proces implementovat u vás. Když se podíváte na tu levou část, internet věcí, dneska se o tom hodně mluví, ale už určité prvky jsou použity v tomto novém domě. Cloud technologie, dneska naprosto standardní. Jediné, co si zatím nedovedu představit, je, že v tiskárně 3D vyrobíte domek, teda ten skutečný, ne ten vzorový. Automatizační znalosti definitivně, ty se společně využívaly a robotika, myslím si, že taky postupně v té výrobě. Takže to je jenom spíš takové trošku odbočení. Teďka prosím další slide. Určitě znáte takový ten nějaký podobný obrázek. Pokud tady mám prezentaci jako Siemens, nechci prezentovat konkrétní obraz výrobky, ale chtěl jsem jenom ukázat, o čem v minulosti a až v podstatě doposud je to vytápění nebo vůbec v pouzovkách ten komfort bydlení. Doposud to bylo o tom, že jsme potřebovali mít teplo a nějakým způsobem jsme se potřebovali dobře cítit. Pokud se podíváte do historie, až ne do současnosti, ale do krátké minulosti, tak ty rodinné domky většinou byly 10, 15, 20, 25 kW ztrátu. Standardně tam byly nějaký topné systémy, to znamená, úplně z začátku to byly samotíšky, to byly takovéhle trubky, které jste topili, mnohdy tam nebylo ani čerpadlo, takže se tam furt kládalo do kotle. Než pak se dali tenčí trubky, pak dneska standardní už jsou měděné trubky, to znamená ta odezva od okamžiku, kdy zatopím, dostanu se do toho topného systému, to teplo, pak dostanu to teplo do toho topného systému, už je kratší. Ale furt se bavíme o nějakém prostě konceptu jako takovém. Myslím další. Jaký jsou aktuální trendy? Jak jsem naznačil, já jsem v této části nebo v tomto segmentu přibližně 25 let a skutečnost je ta, že za tu dobu se to razantně změnilo. V současné době je hlavní trend a jsou to samozřejmě i určitý normativy, ale je to dáno ekologií, je to dáno i ekonomikou, jsou nízkoenergetické a pasivní objekty. Myslím, že jsem napsal nejen rodinné domky, ale i velké objekty, ale tady se bavíme hlavně o rodinných domcích. A pokud se bavíme o tomto jakoby fenoménu, tak definitivně tady to už zaznělo. Musíme se bavit o tom, jaký je zdroj tepla. Pokud se bavíme o efektivitě investice, to je důležité. Pokud se bavíme o klasickém kotli, tepelným čerpadlem nebo čemkoliv, už topným systému, tak to má určité v podstatě investiční náklady. Pak je provoz nějaký. Zdůrazňuji, bavíme se o nízkoenergetických a pasivních objektech. Když použiju, řekněme, ty přímotopné panely k tomu nějakou rekuperační jednotku, tak ty investiční náklady jsou úplně jiné. Ale v tom pasivním domě ty provozní náklady jsou téměř stejné. Proto je potřeba se na to dívat, takzvaně já říkám ode zdi ke zdi, to znamená od toho prvního nákladu, který do toho vložím, do té investice, až po dobu, řekněme, 20 let provozu. Musím další. Další věc je komplexní řešení prostředí. Bylo tady několikrát řečeno o tepelné pohodě jako takový, na co jsme nějakým způsobem více, ne aktivně, ale co reagujeme více a tak dále. Definitivně je zásadní trend a určitě novináři vědí, mluví se o tom,
poslední době je to tak roka půl, dva, mluví se hodně o tom, že děti ve školách spí. Není o tom, že by nedostali najíst, nebo že by byli unaveni. Prostě jednoduše, baráky se uzavřely, mají nižší energetickou. Nepotřebujeme tolik vytápět, ale je tam špatný vzduch. To znamená, to je to téma, že dneska se v oblasti vytápění nebaví, pardon, v oblasti komfortu prostředí nebavíme o vlastním vytápění, nebo pouze o vlastním vytápění, ale bavíme se i o té kvalitě vzduchu jako takovém. A s tímto podle našeho názoru silně souvisí. Další trend, který je, tady jsem přiznám nevěděl, jak to přesně napsat, ale je určité intuitivní řešení. Ten zákazník očekává, aby to bylo jednoduché. Aby byly pokud možno, i když to není přímé očekávání zákazníka vlastní, ale je to ekonomický dopad, aby to bylo standardizovaná řešení. Pokud jednou něco vytvoříte, tak se to opakuje. Myslím, že v tomto případě tady Výmařov je to krásný příklad. A další věc, pokud samozřejmě ta firma jde do zahraničí nebo v podstatě je aktivní na více trzích, tak je očekáváno určité mezinárodní komunikační standardy. Myslím, tady to už taky bylo řečeno, ještě to bude na posledním slajdu. Chtěl bych jenom ukázat na dvou slajdech, jakým způsobem, v podstatě o jaké disciplíny se v rámci toho našeho projektu jsme se víceméně starali. Definitivně už několikrát bylo řečeno utopení, takže topení samozřejmě jedno z témat řešíme. Bylo řečeno kvalita vzduchu a není to jenom v podstatě ta kvalita jako taková, ale je to i ta vlastní klimatizace, aby opravdu v létě bylo příjemné prostředí stejně tak jako v zimě. Větrání a rekuperace, což spolu nepřímo souvisí, ale tam už bych zdůraznil tu podnámku aktuál na základě měření a regulace na základě aktuální kvality CO2, což je hodně důležité. Opravdu nevěřili byste tomu, máme několik měření jednak na vysokých školách, tady taky v zahraničí, a když máme takovéhle setkání společně, kolega tady je, ale nevzal ten přístroj, tak je to neskutečné, jak se to během třeba 10 minut, 4 hodiny změní, to zná ta kvalita, a tím pádem je potřeba toto sledovat. No a stínění s tímto základem v podstatě souvisí taky, protože když máte sluneční příspěvky, tak jak tady bylo řečeno, jaký slunce má energii, tak nám samozřejmě do toho domu velice intenzivně přispívá. Další, prosím. A druhá část, které jsme se věnovali, tohle byl ten první, byl ten základ, a pak jsme se snažili přinést tomu zákazníku ještě něco navíc. A to je v podstatě doplnění nebo předvídatelnost toho systému jako takového, protože tam opravdu není potřeba hodně energie, tak sledovat na základě počasí. Cílem je nějakým způsobem to ulehčit ten život v tom domku, tak zaintegrovat osvětlení. Dále, pokud, říkám, že to má každý, ale pokud někdo má rád multimedia, audio, videa, chce si hrát a tak dále, tak do toho systému jsme schopni zaintegrovat toto. Samozřejmě dneska už patří do standardu přístupové systémy, to znamená řízení přístupu do místnosti, do objektu jako takového, zabezpečení a protipožární ochrana, to jsou už dneska i normy, to znamená tohle všechno plus to poslední, co tam je, to znamená nějakým způsobem sledování celého toho provozu, aby byl nejen ekologický, ale především pro toho uživatele energetický. Ten uživatel dneska bude sledovat tu ekologii v okamžiku, kdy mu to přinese nějakou ekonomickou výhodu. Takže toto byly určité, řekněme, disciplíny, které jsme při tom našem projektu sledovali. A výsledkem toho v podstatě řešení je dneska připravený systém, který je standardně v některých těch typech domků instalován a umožňuje všechno to, co tam máte. Samozřejmě něco je ve standardu, něco je jakoby rozšířené variantě, ne automaticky všichni budou dostávat té nabídce integraci multimedií, ale tato možnost tady je. To znamená, jak jsem naznačil, bylo ten projektu bylo v podstatě zohledněno všechno, co tady bylo i mými předřečníky řečeno. Snažili jsme se respektovat ten vývoj, který je, to znamená nízká energetická náročnost té budovy. Dále využití opravdu takových zdrojů a takových systémů, abychom dosáhli optimální kvalitu vzduchu a optimální zajištění tepla, ale abychom zbytečně nejen pro tu první investici, ale i pro ten provoz v podstatě neutráceli více. A na druhou stranu zákazník má dneska možnost si to zařízení, ukázku je to z jednoho vzorového domu, ovládat buď na panelu, který vidíte vlevo, který je asi takto velký. To samé může být na mobilním telefonu. A pokud chcete multimedia, tak to může mít i na velké obrazovce.